Takže jdeme zpět. Jdeme zpět zjistit, co se stalo. Tady to vypadá, že jsem se trochu ztratil. Ne, dobrý, je to. Je to v pohodě. To nebylo úplně podle plánu, ale nevadí. Tak. A půjdeme dál. Počkat, ale to vytvořím sebe. Teodore, co je? Ne. Ne, to si děláš srandu. Ne. To si děláš srandu. Co se to stalo? No tak. Moment. Co se to děje? Jsem teďka ten duch jako... Co je to tam vzadu? Nevím, jestli mám jít dál nebo zpátky, ale... Co se to sakra děje? A proč jsem musel být toho Teodora? Jo. Přišli jsme o všechno. To se mám zase vrátit? To nedává smysl, ale... Zkusíme jít dál. Uvidíme, co se stane. Ale ne, moment, něco jsem tady udělal. Tohle je hodně zvláštní. Mám na to vylíst, nebo? Nebo ne? Možná jo, ale... Přímě řečeno trošku začínám být ztracený v tom, co se děje a co mám teďka v tuhle chvíli dělat. Pravděpodobně tudy? Ne.
Tudy taky ne. Tudy to ušlo. Ale chápu, napřed vyskočit tady. Tak teď, když už jsem měl aspoň předtím nějaký tušení třeba, co by mohlo jít. Tak teď to tušení už vůbec nemám. Už jenom tím, co se z nás stalo. Moment, co jsem to... Co se to děje? Nemůžu křičet. Možná tady zpátky dolů? Ach tak, já jsem si tady osvětlil cestu. Já jsem si tady udělal cestu. Ale kam? Pane bože, areál je úžasný. Už to vidím. Znovu se omlouvám za trošku delší video, ale... Tady to prostě jednoduše nemůžu ukončit. Tak, zachytí se? Jo. To vyšlo. Nahoru. A přeskočit. Opatrně. Fuj. Jsem myslel, že jsem krátkej a nedoskočím. Tady to začíná být trošku nebezpečný. Ale... Zdá se, že jsme tam. Jsme tu. Co to je? To jsme otočili výzoru nohama, nebo... A nebože... Wow. Co to bylo? Nevím, co se stalo. Pardon. Se sami načím, mi spadl mikrofon. Nevím, co se stalo, ale...
Je to úžasný. Jsme nahoře. V tomhle případě dole, ale... Mám pocit, že tímhle cesta končí, ale těžko říct. Těžko říct. Jsme skoro tam. Ještě kousek. Vůbec nevypadá jako předtím. Moment. To jsme nebyli. Světlo na konci tunelu. Co se to děje? Že by to byl očistec, to čím jsme si prošli, nebo... Takže ten otec nezemřel, ale... To ten kluk? Ty stíny jsou... mrtvý duše? Jdeme do toho. Já už to chápu, tam jsme byli opět doma a šli ze svého pokoje. To je Theodore. To je Theodore. To je Theodore. Ah.
To je ta loď, ke který jsme se vždycky vraceli. Měsíc, slunce. Wow. Že by poslední s Bohem? Tak to byla hra Rhyme, dámy a pánové. Musím říct jenom wow, protože, jak jsem říkal, na tohle jsem nebyl úplně připravený a tady ten emocionální závěr. A je strašně dobrý, že takovýhle hry vznikají, protože vás, nebo donutí vás zamyslet se nad tady těma různýma věcma. A fakt jsem si tohle užil. Pokud se vám ta hra taky líbila, tak určitě podpořte vývojáře a hru si pořiďte. A zkuste si to na vlastní kůži, protože věřte mi, něco jiného se na to koukat a něco jiného to fakt si prožít tady tohle. Bez toho, než by vám do toho někdo kecal. No, to je ode mě všechno. Já doufám, že se vám tahle série líbila a že vás uvidím u nějaké další série. Mějte se fajn a zatím čau.